Žáci z městské části Praha 1 se mohou těšit na opravené školy. Podobně jako v minulých letech, tak i během letošních prázdnin pamatoval rozpočet na opravy škol i školek. Kolem jdoucí na ně upozorní billboard Pracujeme pro krásnější Prahu 1. Označení Praha 1 krásnější je proto, aby občané Prahy 1 věděli, že to jde z peněz radnice Prahy 1, že to jsou školy a školky, které se opravují, že to je pro jejich děti a to je ten důvod i, aby dokázali rozlišit stavbu, kterou provádí soukromý investor a stavbu, kterou provádí radnice městské části Praha 1 z veřejných peněz. Celkově se jedná o částku blížící se 40 milionům korun. Z nich část tvoří dotace od hlavního města. Největší investici si vyžádala oprava fasády mateřské školy v Masné ulici. Opravujeme opravdu ty nejhorší věci. Pravda je, že zrovna školská zařízení samozřejmě mají přednost, velkou přednost především. Doslova havarijní situaci má za sebou základní škola na Uhelném trhu, kde byly kvůli zatékání ze střechy poškozeny i učebny. Je velice poškozená, protékalo ze střechy, kterou právě kvůli tomu opravujeme a jsme vyloženě v havarijním stavu. S opravami se pochopitelně počítá i do budoucna. Na větší rekonstrukci například čeká mateřská škola v Revoluční.